24살이 땀을 흘리고 다니니까 마스크도 맞췄나. Давай пропи. Да. И бабочка вас один мулат пропи, что он давал отравиться. Yes!
Podívám nálež do tebe. Brzk do stromu. Ještě zlítnou. Těk z tábora. Ale nechal jsem ho, nikdo mi ho nechal. Pomaličku ne, ale... Příprava, upevňování, ale v pozvě, ano, a Ráďa, Ráďa suverénně.
To je předehra taková dlouhá, víš? Jsme generací poslední den, po hladu zimou stoulení čtem. O sobě pravdu jaké je tvoje nejoblíbenější táborové jídlo? Česká. Tak Martinko, býváš ráda na táboře? Jo. Jo? Co máš nejradši, jako písničku? Nebo si zaspívej. Nebo zaspívej. Měl jsem myšku panečnice, tancovala po světu. Tralala, tralala, tralala. Jaska. Měl jsem myšku panečnice, tancovala po světu. Tralala, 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 tralala. Se sus no que tu nada no.
Jedu první, ne? Pozor, iž duhu vyskočit první. A stává se i myš. Dostává tušku v kroku. No, druhý místo, jeden druhý. Druhý. Alice Miverová. První vítěz. Alička, Alička, to tady!
Já se mám, ty se máš, možná víme. Jo, zatáčí. Před lezením na skálu pro štěstí na prsatej strom. Skoro jak ty mají na spaní. Nic. Máš trenky, ne? To taky, ale pak mám taky červený teplák. Červený. Prostě nejde. Nemůžu skočit, promiň. To je blbý. Můžu, já se bojím. Co bys řekl? Co máš řekl? Ne, padej. Tak se vrať zpátky. Jdeš tam doprava, tam se můžeš opřít. Ale šifrem bude padat. Ačkej. To je brzo napadání, až tam z toho. Dej si levačku níž, Radko, jestli to nemůže. Mám tam někoho? Jo. A pravačku na úrovni pravýho kolena. Máš tady Vaška. Co? Je tady vaše. Můžu? Jo. Pes? No, tam se chyť a přitáhně si, dej si pravačku vejš. Vejš, vejš. A, ne, tam jde sako. Asi v prdele, zpátky v nohu. Jestli to tam, jestli tam dobře. Je to na úrovni tý pravý nohy. Na úrovni tý pravý nohy to je. Vhodně. A teďka ještě níž. Níž, ještě níž. No, jako myslíš, že mám dlouhý nohy. Ještě níž, žíš. No, tam, tam. No, to nikam nevím. Tak se chytnu. A spadne. Ne, se nebejde. Cože? A pravou rukou veš, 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 ještě veš. No a teďka doleva, teda levo, ano. Doleva, doleva ještě. Ještě doleva, ještě. Ještě to levo, ještě pořád. Je hodně dlouhý, to je, máme tady dlouhý. A levačku si dej. Trochu roztáhni nohy a chyť se tam dvouma rukama, tam jak máš tu levačku. Já nesu po levačkovi. Ne, vejš. Ne, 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 ne. Hej, ty už byla, Zuzano. Nebyla. Já jsem nebyla. A když tak se křičí, když padáš. Ale je. Zkusíš to ještě? Zemka si dej. No, tam ne. Vidíš to, jak máš tu pravačku, tak 20 čísel doprava. Uděláme propagační úsměv, jakože někdo něco dělá. No. Propagační snímky. Můžeš. Můžeš. Mínu. Levou si dej trošku, víš? Na své nohu. A pravou ruku taky. Nechceš jít pravou nohu? Někam nějakého. Kde jsou Lubošové? Klidně neboj se. Co? Ale Aleši, hovor ho. Neboj se. Už máš nejenom kouse. Ujo, rada. Máme na povol, ne do pánu. Ale říkal jsem Sraško. Co? Do studánky. Ten? Ponovat pršička. Kam? Do studánky, prosím, nám donoste vodu. Tak mi hoď flašku. Ale já tady mám čaj, tak ho dožerte. No a ještě tady do tý a dáme. Až je na studánky. Tak máme prázdné flašky. Počkej, dopě, počkej, Verčo. Tam do tý a tam do tý goďáku. Řekněme, kde až je. Kde až je to? Jo.
Mě uzemnila. Jsi boha. Pravidelně za chviličku půjdeme do tábora, jo? Nekousat!
teplo. Jaký máš pocity? Tak pocity jako kuchol byl teplejší než ta studená sprcha přepad zadu. A jinak vyhlí to. To vdala dárky? Co půl roky na to nedáš? Ale chtěla, ať tady se ráda líbila. Tak aby se ti všechno líbilo. No jo, aby se si měla tak, jak chceš. Nebo to tě náhodou? On byl drama. Ještě neřekám, to dlouho. Aby byli všichni kolem tebe zdraví, aby se chtěla dobře, aby se si vzala pořádného kůka. Aby tě měla ráda. Tady vem si velké, já se napiju u tebe. Vezmu to trošku. Já už teda můžu držet, já si dám teď. Ty vidíš. Já hlasatele z vašeho oddílu a budou si přebírat od vás vaše zprávy, které budete nosit. Vy poběžíte k rybníku, protože tam je teďka právě zemětřesení, je to potřeba zaznamenat fotografování. Budeš v televizi. Ještě kousek. Panini! Bobříku, proč máš tak krásně černé, zkažené a křivé zuby? Signál. Indulona. Colgate. Kouřím chlastava, žeru syrový maso, proto. Modrý program. Heleno, ty používáš nový jazz? No ano, jen když mě v obchodě nechytnou. Přestali píťa. Michálku, to nemůžeš natírat na červeno, to musíš natírat na modro, to bylo vždycky modrý. Proč to natíráš na červeno, že to má být modrý? Ale maminko, my jsme se s Liduškou domluvili, že to uděláme takhle. No jo, no, vždycky to bylo modrý, tak to musí být zase modrý, Michálku. Maminko, až tohle budu příště, dělat příště. Až to budeš dělat příště, to musí být modrý. Až tohle budu dělat příště, to vy už tady nebudete. Vošky, už vás mám zase dávat mezi vošky. Ale my jsme holky z dědiny, strčíme tam noviny. Dobře? Dobré. Představ si, od té doby, co používám deodorant Dove, se cítím vždy sebejistá.
Já, když jsem poprvé použila DAF, tak jsem šla zrovna do obchodu a zhodila jsem tam plný regál s plechovkama. Přišel za mnou šéf a strašně byl na mě rozčílený. Já jsem úplně rozklepala, úplně jsem cítila ten pot, ale... A on mě pak řekl, jako, že se na mě nezlobí, ale že s ním musím jít na večeři. A od té doby ho používám, protože jsem si taky taková sebejistá. Teresa, tell him to get us singing three or four verses of the last song, because we can play the last song. Whatever we just played. I recorded you, so it's already recorded whatever you want. Oh, okay. Zapaluj tento oheň ve jménu lásky, svobody, míru a přátelství. Život kolem stín, jen dole tma, koho mě slyšet smí. Tam srdce všem jen spokojeně záboží. Z místniček známý, že jistě vytuší. Když udělám pět dvojic a dvě děti mi zbydou, můžu teď dvě děti zoužit, že...
Na pětku máme výborný kolor. Pojďte. Staďte si u nás. Máme výborné kurzy. Činu cenu! Děcka, sedněte si! Pane velký lido! Dobrý lížo! Děte, čekej! Děte! Já jsem ve svým živlu! Takhle ty penízky úplně ňahňat a utrácet a sázet a vydělávat penízky, tak to je moje. Kde je Adam? Tady! Podívej, co jich mám. Ty bráho. Tady. Jdeme do vody. Koho natáčíš, Krťu? Mambo, kanapa, mambo, aye, mambo, e kanapa, yo. Dile la yu kuyu kule bayato, bamba se tan kanapa. Mambo, kanapa, mambo, aye, mambo, e kanapa, yo. To aspoň neponesem. A nesmíš. Thank you.
hrdima, pravodnohé, hloupné obadatele. Na třetím místě, modrá výprava. Badatelky, cestovatelky, Riky. A čtvrtí, červená výprava. Bobra! A já bych poprosil hloutné badatele o umístění. Člověk po podruhé. Jo, jasně. Jsem modrý stále. Fanta. Dva poslední. Takže Dafnému za neutuchající snahu a nadšení udržet táborový chaos v chodu, za to, že dodržuje své předsevzetí, poruč a udělej si sám. Mariánku, tímto ti chceme poděkovat za krásných 13 dní. Mě se rožíme, ale... Krťo! Já nemám hodně štěstí zdraví. Nemá nic, u nás je láska přebojí, tak zpívej splní klič. Já se mám, ty se máš, postavíme moc. Písní, co jen zpíváme všem lidem pro radost. Já se mám, ty se máš, postavíme most. Písní to jen zpíváme všem lidem, to je krásné žít, každý v nás. Ty se máš.